Různorodost krajin naší planety poskytuje pestrou škálu podmínek pro život lidí na Zemi. Lidská populace díky tomu prožívá nespočet životních příběhů naplněných originálními prožitky. Malebnost české krajiny, o které jsme si tak často četli v čítankách, upoutává naši pozornost postupem času méně a méně. Může za to spousta faktorů. Současná zemědělská krajina má převážně produkční funkci a její podoba je z velké části odrazem tržního způsobu života, motivovaným honbou za finančními prostředky. Veřejné finanční prostředky poskytují tedy silnou motivaci, jak tuto krajinu a její využití ovlivnit. Krajina však nemá pouze produkční funkci, její význam pro člověka je neskonale hlubší. Běžný návštěvník ji vnímá jako celek a žije v domnění, že kdokoliv může v krajině řešit cokoliv, avšak při pohledu do zákonů a map se vše jeví jinak. Tuto problematiku se vám pokusíme srozumitelně přiblížit a některé z vás také motivovat ke konkrétním krokům. Tak, aby byla krajina opět tou sčítanek. Se změnami podnebí zasahují v poslední době do našich životů čím dál více vlivy střídajících se veder a přívalových dešťů, sucha a povodní. To vše způsobuje nemalé škody. Jednou z příčin je důsledek změny celkového rázu krajiny a následná neschopnost půdy zadržovat vodu na místě. Vodu, kterou je v krajině potřeba zpomalit, případně zastavit. Ale jak tomu pomoci? Za tímto účelem dochází k mnohým účinným krokům, jako je například zmenšování výměr zemědělských pozemků, praktikuje se pěstování povrstevnici nebo pásové střídání plodin. Jednou z cest je rovněž tvorba krajinných prvků a obnovený způsob hospodaření, nově podporovaný produkční systém v rámci společné zemědělské politiky, agrolesnictví. Velkým tématem poslední doby je vysazování stromů v krajině. A právě stromy, jejich význam a funkce, umístění a vysazování v krajině s tím spojené legislativní náležitosti i praxe týkající se jejich následné péče mohou být pro mnohé jednak velkou výzvou a příležitostí k uzdravení krajiny, zároveň se však mohou na této cestě setkávat s různými překážkami. Pro zorientování se v celé problematice by byl zapotřebí celý seriál o stromech. My se zaměříme pouze na část tématu, a to je zeleň, stromy a keře na zemědělské půdě. Stromy, které rostou přímo na zemědělském pozemku nebo k němu přiléhají, mohou to být sady, zalesněná zemědělská půda, vybrané krajinné prvky, rychle rostoucí dřeviny. Některé přináší přímý hospodářský užitek a jiné mají nezastupitelné ekologické funkce. Především tyto neprodukční krajinné prvky jsou předmětem našeho zájmu. Detailněji se jimi budeme zabývat v následujícím videu. K pochopení všech souvislostí týkajících se tvorby krajinných prvků je na úvod nutné definovat si nezbytné pojmy. Každý, kdo zemědělsky obhospodařuje půdu a využívá možnosti čerpat za to dotace, dobře ví, co je LPIS, veřejně dostupná mapová evidence zemědělsky obhospodařované půdy. Kdokoliv z široké veřejnosti se může podívat, které plochy jsou na našem území takto zemědělsky obhospodařované. Tato evidence je neustále aktualizovaná i díky leteckým snímkům a jejím úkolem je odrážet reálný stav v terénu. Jednotkou evidence půdy je díl půdního bloku, kde dochází k evidenci jednotlivých zemědělských uživatelů a evidenci druhu zemědělské kultury. Nejrůznější tvary a velikosti dílů půdních bloků ohraničují onu zemědělskou půdu a také prostor pro stromy, které nás zajímají. Široké nabídky vrstev LPISu mnohé jistě zaujme porovnání s katastrem nemovitostí a neubrání se otázce, jak je možné, že se překrývají různé druhy a typy pozemků. Například louka evidovaná v katastru se překrývá se sadem evidovaným v LPISu. Zároveň je možné vidět, že díl půdního bloku končí jinde než parcely, na kterých leží. Toto je výsledek dlouhého historického vývoje obhospodařování naší krajiny a všechny tyto na první pohled protichůdné věci jsou legislativně podchyceny. Evidence půdy LPIS se řídí reálným užíváním zemědělsky obhospodařované půdy podle zákona o zemědělství 252/1997 sbírky. Katastr nemovitostí je oproti tomu evidence vlastnických a jiných věcných práv a dalších zákonem stanovených práv k těmto nemovitostem. V tomto případě se jedná o katastrální zákon 256/2013 sbírky. Při pohledu do LPISu je patrné, jak velká plocha je v České republice evidovaná jako zemědělské pozemky a na jak velkou plochu jsou čerpány dotace.
Celkem je to více než 1,2 milionu hektarů. Hospodaří na nich pouze odhadem přes 30 tisíc uživatelů. Uživatel není totéž, co vlastní. Na vlastní půdě hospodaří pouhých 30%. Způsob, jakým zemědělci obhospodařují své pozemky, do značné míry ovlivňuje stav životního prostředí nás všech, tedy zhruba 10,5 milionu obyvatel naší země. Způsoby intenzivního a hospodářsky efektivního obdělávání zemědělské půdy jsou často v rozporu s tvorbou pestré a stabilní krajiny. Motivačním nástrojem je i možná podpora čerpáním veřejných finančních prostředků. V rámci společné zemědělské politiky Evropské unie jsou prostředky rozdělovány podle nastavených pravidel konkrétního programového období prostřednictvím tzv. Přímých plateb a dalších navazujících plateb. Částečně je podpora zachování pestré struktury krajiny realizovaná také díky některým opatřením programu rozvoje venkova, Evropského dotačního programu. Zprostředkovatelem těchto podpor je platební agentura Státní zemědělský intervenční fond. Z výčtu ekologicky významných krajinných prvků bylo podporováno v uplynulém programovém období programu rozvoje venkova jen zalesňování a údržba krajinotvorných sadů. V současné době se však připravují i zcela nové podpory. Funkčně nejblíže krajinným prvkům bude možné žádat o podporu v rámci intervence zalesňování nebo v produkčním systému agrolesnictví. Samotné krajinné prvky bylo, je a bude také možné realizovat v rámci společných zařízení po komplexních pozemkových úpravách realizovaných Státním pozemkovým úřadem, rovněž financovaných z Evropského dotačního programu rozvoje venkova. Další možností podpory tvorby krajinných prvků je program Péče o krajinu Ministerstva životního prostředí. Krajské samosprávy dočasně financují krajinné prvky dotacemi pro obce, spolky a podobně. Využívány jsou i různé nadační fondy. Jelikož je ale potřeba krajinných prvků nejvíce v zemědělské krajině, jsou předmětem návrhu intervencí na příští dotační období společné zemědělské politiky. Ukázkou realizace ekologicky významných prvků je zalesnění zemědělské půdy, které bylo financováno z Evropského dotačního zdroje PRV 2014 až 2020 prostřednictvím platební agentury Státní zemědělský intervenční fond. Projekt byl realizován v Plzeňském kraji v okolí Popovic u Chrančovic na pozemku, který byl z důvodu dlouhodobého podmáčení nevhodný pro zemědělskou produkci. Druhová skladba výsadby byla přizpůsobena okolním lesním souborům, které jsou tvořeny jedlodubovými bučinami a podmáčenými dubovými jedlinami. Po výsadbě byla a stále je velmi důležitá péče o stromy, zvláště proti okusu a vytloukání paroží jelenem sikou, který se v této oblasti hojně vyskytuje. Dalším příkladem podpory byla v programovém období programu rozvoje venkova 2014 až 2020 možnost získání platby pro ekologicky hospodařící zemědělce v krajinotvorných sadech. V České republice existuje zhruba 20 milionů parcel, které vlastní přibližně 2,5 milionu osob. Možná jste právě vy jedním z vlastníků nebo jste jeden z 30 tisíc zemědělců. Důležité je, že každý může hospodařit zodpovědně vůči krajině nebo ovlivnit hospodaření na svém pozemku. Sami se můžeme postarat o to, aby naše krajina byla pestrá a stabilní. Nebuďme proto lhostejní, vytrvejme v našem úsilí a změňme prostředí kolem nás. Současnými kroky ovlivníme životní prostředí nejen pro nás, ale i pro budoucí generace. A to není málo.